Alena Smolíková vybojovala první místo na mistrovství České republiky. Dá se říct, že jste asi možná očekávala ten úspěch po té, co jste vybojovala nádherné stříbro na mistrovství světa. Tak nedá se říct úplně, že bych to očekávala, protože Jerinka není jednoduchý pejsek, ona je schopná někdy předvíst výkon, že je právě druhá na mistrovství světa a jindy je třeba schopná předvíst výkon, že skončí třeba někde v polovině startovního pole. Takže není to s ní úplně jednoduchý a nikdy s ní není jistý, že zacvičí dobře. To se ostatně stalo na mistrovství České republiky Border Collie, kdy jste nebyla úplně na té absolutní špičce. Tak jak byste porovnala právě výkon na mistrovství České republiky Border Collie a na dnešním šampionátu v rámci všech plemen? Tak já si myslím, že ten výkon byl dost podobný nevím, proč jsme tam skončili trošičku hůř, Těž, těžko říct. Dog dancing je samozřejmě subjektivní disciplína. Jak moc pozitivně pro vás hrál do karet právě ten úspěch na mistrovství světa? Tak těžko říct, je, si to rozhodčí nějak ovlivnilo, když věděli, že jsme jakoby získali dobrý body na mistrovství světa, taky si nám dali i dneska dobrý body. Každopádně ten výkon na mistrovství světa byl určitě lepší, co jsme předvedli, ale tady to asi stačilo. Nicméně dneska jsme neviděli asi moc chyb, tak v čem byste porovnala právě ty výkony? Co byste dneska vyzvihla a naopak, co vám vyšlo lépe třeba na tom světovém šampionátu? E, tak dneska jsme tam neměli asi žádnou viditelnou chybu v té sestavě, ale na tom mistrovství v Německu tak Jerry cvičila jakoby s větším nadšením. Určitě. E, jak se dá zařídit to, aby pes měl větší chutě do té úlohy, do toho cvičení? tak s Jerinkou je to trošku složitější, ona hodně řeší prostředí, takže tam, kde se jí nelíbí, tak je právě taková trošičku zpomalenější, kde se jí to líbí, tak cvičí jakoby nadšení. Takže to záleží vždycky jakoby na ní, na, na, tom, jakou má náladu, jak se jí líbí ta, třeba ta hala. Atmosféra na světovém šampionátu musela být asi úžasná. Jak to probíhalo v Lipsku na výstavišti? tak vlastně kvalifikace probíhala v jiné hale než potom v finále a finále probíhalo v hlavní hale, kde bylo spoustu lidí, mělo takovou lepší atmosféru. Takže určitě to finále byl velký zážitek. Nicméně tady do Prahy dorazilo poměrně dost návštěvníků. Jak na vás působí právě atmosféra v rámci mistrovství České republiky? Tak mně se hodně líbila ta atmosféra, my jsme tady měli také fanoušky, takže si myslím, že to bylo opravdu příjemné a že je vidět, že na ten dog dancing chodí čím dál víc lidí. Vy jste tady měla i své svěřence, které trénujete. Jak jste byla spokojená s jejich výkony? Tak já jsem tady neměla svěřence, které trénuji. Občas někomu pomáhám se sestavou a s tím jsem byla spokojená. Právě to působilo, že, že jste radila některým dalším účastníkům, když takhle společně trávíte čas na mistrovství, jak právě komunikujete, jak je hodně velká rivalita mezi účastníky, nebo naopak, jak si právě pomáháte radami? Tak já si myslím, že ten dogdancing je rozdělený hodně jakoby do skupinek, že každý má nějakou tu svoji skupinku, která si trénuje třeba spolu nebo si hodně radí. A já si myslím, že rivalita tady asi trošičku je, ale myslím si, že to není nic extra, extra velkého. Jaké ambice a cíle máte pro rok 2018? Tak vlastně tím, že jsme vyhráli mistrovství republiky, tak jsme se kvalifikovali na kraft do Anglie, takže určitě se zaměříme na, na ten kraft. Co pro vás znamená účast právě na kraftu v, v Anglii? Tak já už jsem na kraftu byla dvakrát se svým mladším pejskem, takže jsem ráda, že se tam můžu podívat i se svým druhým psem. Jak byste popsala tuto akci pro diváky, kteří nejsou tak zběhlí v rámci psích sportů? Tak já si myslím, že je to jakoby největší a nejlepší akce možná na světě. Je to vysíláno v Anglii televizi a ta atmosféra tam je nepopsatelná. Jak často vás uvidíme při domácích závodech v roce 2018? Tak já tím, že závodím ještě v Dog Frisbee, tak těžko říct, jak mi to bude vycházet s Dog Dancingem.